prostě radost. A ještě když je k tomu opravdu nějaká hezká muzika, tak to jsou až slzy ve očích. V životě nejsme moc zvyklí být v celém těle, mnohdy jsme jenom v hlavě, takže tady já se jednak uvolňuji, jednak hodně tanců zpívám. Následuju jakýsi hlas zevnitř a tyhle ty tance jsou zatím to nejsilnější, co jsem poznal. Já se tady můžu cítit úplně sama sebou, protože mě ostatní přijímají tak, jak jsem. The dancers are great for, you know, bringing us all together in heart family. Člověk vždycky chtěl být šťastný a nějakým způsobem hledal to štěstí. No a kdybychom se jako přiblížili k tomu, co naši předkové a předkové těch různých tradic jako dělali, tak to je tady. To je prostě tady. Pomáhá to překonávat prostě ty starosti všedního dne. Je to úžasný zážitek. Najednou všechno kolem vás se stane posvátným. Shakti, yeah, yeah, yeah. Shakti, yeah, yeah. Našli jsme model, který je velice zajímavý v tom, že je takřka bez hierarchie, že to sice někdo vede, ale jsou si v tom kruhu vlastně všichni rovní. A jsou tam od miminek, opravdu od malinkatých miminek až po babičky. A přijíždějí lidi z celého světa. With the children, I see. And you want me to play? Zpíváme mantry, modlitby a člověk může projevovat nějakou svoji spiritualitu nebo víru. A nejvíce mi na těch tancích univerzálního míru přímo líbí ta filozofie v pozadí, která vidí tu jednotu v těch různých světových vírách, naukách, filozofiích, náboženstvích a vůbec se neřeší, jako kdo čemu věří. Každý si v tom může vybrat to svý. Já myslím, že i pro ty děti je to zážitek, i když se třeba přímo neúčastní zatím těch tanců, protože třeba konkrétně naše děti jsou ještě docela malí, tak se kolem toho motají a prostě cítí tu atmosféru a cítí nějakou sounáležitost mezi těmi lidmi a v komunitě. Hodně ráda pracuju jak s lidmi postiženýma, tak i s dětma, i s dospělejma, aby jsme se navzájem mohli respektovat takový, jaký jsme, a učit se od sebe. To hodně učí respektu. Už jenom to, že jsou tady všechny generace zastoupené, že všichni děláme to samý. Respektu ke všem těm kulturám a tradicím, který, i k těm, v kterých jsme nevyrostli. A vědomí takový ty touhy lidstva, dobrat se cesty k sobě dovnitř. A mám pocit, že tady se to lidem hodně daří. A to, že jsme všichni plní radostí i strastí a díky tomu, že to otvíráme, tak to můžeme léčit. A hodně se tady občas i pláče, třeba že se něco vyplavuje, ale mnohem více tady lidi smějou a je to úžasný. Opravdu je to léčení, kdy jsou tady výbuchy smíchu a válíme se po zemi společně v slzách vděčnosti. To je ono, to je dance camp. To, co mě na tom hodně láká, je to propojení, protože těch dance campů se dělá po světě prostě mraky. A je to, že lidi nějakým způsobem velmi přirozeným vlastně jdou společnou cestou, propojují se společně. A to, co je na tom hezký, je, že to je prostě o přírodě, o různých kulturách, které se propojují, vlastně o tom doteku, který tam je, o kontaktu, který tam je, o humoru, o muzice.
ten kemp děláme každý rok a příští rok zase ho budeme dělat v tuhletu dobu. Budeme rádi, když přijde víc lidí, protože víc lidí může být přirozených, otevřených. A vůbec nebudeme mít nic proti tomu, když se tance budou šířit i mimo tento kemp, když ostatní lidi se to naučí od nás a budou si dělat své vlastní kempy. Pokud my si udržíme to, že budeme vytvářet v radosti a to, že budeme přirozený, tím víc se naše přirozenost a schopnost se bez omezení projevit, bez posudků, s tím, že přijímáme sami sebe tak, jak jsme, tak tím snáze se nám potom přijímá ten svět kolem nás a tím snáze ten svět sám sebe přijímá.